площадку пойдем. Не упадешь. Упадешь? Гриш, упадешь? Про дети, а ты меня не послушаешь. Čtyři kopce. Ne, to mám taky já. Já dávám šum. Hele, jaký chceš kopec zmrzliny? Jaký chceš kopec zmrzliny vanilkovou? Jakou má rád tvůj brácha kopec zmrzliny? Čokoládovou. Ten samý tak strašný. Tady je popady, já se. Le, ono, ještě ty do mě mluvíš. Holky, vy jste fakt. Ani jedna nemá čistu a Nikol, tady je. Tady je mokrý písek. Já vám všem budu dělat mokrý písek. Nikol. Dík. To je co zas? Rybička. Asi zapomněli. Ne, už nic. Hele, všechno to, co jsme... Ještě toho jsme neudělali. Já vím. To všechno, co jsme udělali, tak to přikrýme, aby tady... A aby tady... Kde je ta lodička? Na klobouk.